Vypadá to jako, že to natáčí. Dobře. Jedeme do Zambie, asi to nedáme, někdo nás tam zabije. To, co je před námi, hruzu na vrhání, a my z toho máme dost nelehký spaní. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Jedeme do Rwandy a taky do Ugandy, to bude pánové, asi bez srandy. To, co je před náma, lechtára su pupku, má se když skončíme s mačitou žaludku. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Do Mali, jedem do Liberie, proč vlastně jezdíme do tamtý mizérie? Tam se mají děti, že nemají školu, ale malárie, lepru a embolu. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Jedem do Somálska, Etiopie, a že to zvládneme, tak to je utopie. Tam nemají brambory, ale hladomory, masakry, válčení, no prostě horory. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Jedem do Adélky, jedem do mizérie, asi to nedáme, Jiřík nás tam zabije. Když nedáš robuxy, dostaneš do pusy, mačetou zdár k webu a budeš na kusy. Oh yeah!